Ticho, prosím, kolegové Kolínku. Milý Alešku. My všichni víme, proč tady jsme, samozřejmě to taky víš. A protože nevím, tak ti ještě řekne sám za sebe ještě tu svoji zdravici, ale za všechny bychom mohli dát možná mnoha léta dohromady. Ne, až 50. Ještě to odmítám. Nechceš, nemáš tedy to mít, ale máš mít od nás všech velikánský krásný dár. Ty vole, nějaký auto staví. Pojďte místa. Z toho vyskočí nějaká ženská. Mám to rozbalit hned? Ano. Lubo, co máte na skladě? Artificial tree. Ty jsi teda. Já jsem to celou dobu opíral, nevěděl jsem, co to je. Počkej, tam byly ty noviny, jo. Já si myslím, že zbrkuje. Tam je ten. Panenky ještě ne, ještě dítě nemáme. Janička by určitě řekla, že obal se zajít sejde. Já si myslím, že to tady je hodně velký. Potřebuje mnoho cesta, hodně místa. Ty vole, to by se potřeboval. Máš asi do práce. To osprchuješ, že je to čisté. Ale netvárej se s tím. Netvárej se s tím. Pavla už nemůže vědět. Chtěj vědět, jaký mám vlasy. Jaký jste mohli tu hobby pásku slydat? Asi takhle, ne? Trhej. Trhej, Brtka, trhej! Raku. Rychleji. To jsou ty kolekce z Vánoc. Prošle bramburky. Jdeme do finále. Zdaleka ne. Ještě jedna. Babuška. Matrioška. Řeší, tady se. Počkej, Aleši, já to Tak to dej pryč. To máš jako pódium. Košilí sundávám po 10. Úžasný papír, to je... Ty prstičky. Doufám, že to není to víno, co jsem dostal od Bohemky. Jsem taky mohla dojde skřínky. Co tam asi může být? Myslím, že to ještě ta pana bude. To je už s vámi hodně složená, pane. Hodně precizně zavalila. Štěpánce zůstaly kartony z vánoční panečky. Tomáš neví, jak by služil slov. To mi nervé srdce, ten krásný proměn. Ne, my stěžujeme to si moc. Ty Aleško, s tím nemůžeš tak třepat. Doufáš, to není živá želva. To už by živá asi nebyla. Si uděláš jenom polívku. Ale šel, za chvilku si stoupneš na lavici. Projev mi není cizí. To máš jako pódium. Ježiš, jak to Milane, olympiáda skončila. Co taky, jo? Je to tady. Já jsem to ukázat. Všichni bez neprejzlu. Zabavené zboží z Karlova mostu. Zabavenou šanku budeš mít. Nejsou to ty krabice, podávek? Ty krabice,
I krabice má svou cenu. Dávej to. A jdeme dál. Jak si to dívat? Postav se na tu lavici. Javier to ví, tak dostal okamžitě vyhazet. Ale že to nezvládá. Tak teda to je milé překvapení. Los České sportovní. 3 muži na špatná 10. Very good. No počkejte, to jako pro celé logistické skupinové balení. Já vám všem děkuju. A máš ještě druhou cenu. Hráči od Gogola, no krásné věci. Konečně půjdu po roce do divadla. Do mojeho oblíbeného. Děkuju, děkuju, děkuju. Krásný den všem, děkuju.